Pane Maku, zde je obchodní dopis. Rozdělte průklepy. Ozersovi, Berbaumovi a Kufaltovi. Uděláme zkoušku. Oče Senkope, já se nemohu zkoušky zúčastnit. Pan Mak řekl, že jsem špatně vyčistil Remingtonku, prosím. Ten stroj je jako nový, pane Maku. Ne, pan Mak měl pravdu, ve stroji bylo smítko. Oče Senkope, jak by to vypadalo, kdyby bylo třeba zkažené písmenko V. Třeba ve slově vážený, že? Které tak často používáme. Vidím, že jsi velmi pečlivý, synu. Zkoušky se může zúčastnit. Děkuji. Kdo napíše dopis rychleji a bez pravopisných chyb, vyhrává. Prosím, začněte. Práce kvapná, málo platná. Děkuji za laskavou radu, pane Mak. Máš špatné řádkování, začni znova. Na řádkování nezáleží, piš dál, Kufalte. Co je s tebou? Oče Senkope, Ozersovi je špatně. Žádám, abychom zkoušku přerušili. Co pak je, synu? Žaludek. Natáhni ruce. Řekl bych spíš játra. Dýchněte na pana Marka. Já nic necítím, oče Senkope. Navrhuji, abychom tu zkoušku... Nenavrhujte, pane Maku. Všechno tady čpí alkoholem. Jak jste mi mohl celé 3 měsíce doporučovat takového člověka? Berbaum spí. Berbaum! To je moc. Kapitálně jste mě zklamal. A to máte pár týdnů před doporučením. Otče, všichni ostatní jsou přece vzorní. Hlásím, že jsem skončil svoji práci. Zorný je tady jedině Kufalt. Ale to není vaše zásluha, pane Maku. Kufalte, ode dneška dostáváš 6 marek denně. Děkuji. Dovolte, abych zvýšil příspěvek na harmonium od Česné Kofe. Budu dávat marku denně. To je hezké. Ale marka... Co to je marka? To je jako jehla v kupce sena. Jsou rozbité měchy, oprava stojí 300 marek. Tak si prosím vezměte těch 300 marek, co jsem si k vám dal do úschovy. Ne. Ne, to nelze, synu, nevím, jak bych ti je vrátil. Tak já dám těch 300 marek domovu míru darem, oče Senkope. Ano, já napíši prohlášení. Přejete si něco, pane Maku? Promluvit s vámi o zkoušce. Zkoušku vyhrál Kufalt. Máš snad jiný názor, synu? Rozdělte práci, pane Maku.
jsem neměl včera pít. Vy jste byli u velryby. No, já jsem chtěl s panem Berbomem, s panem Ozersem navázat přátelství. To je zvláštní, že při tom navazování si ty jediný zůstal střízlivý. Ale já jsem k alkoholu nikoho nenutil, pane Maku, právě naopak. Ozersi, řekni panu Makovi, jak to bylo. No řekni, jak to bylo. Je to tak, pane Maku. Kufalt nás dokonce varoval, že abychom nepili, říkal, že by mohly být zkoušky. Víš, Berbové. Ano, prosím, je to pravda. Pan Kufalt říkal, že za nás odpovídáte, že máte před doporučením, abychom vám nedělali problém. Odpusťte nám to, pane Maku, odpusťte. Kufalte, do zítřka napíšeš 200 adres na obchodní dopis. Pro vás 250, pane Maku. Napíšeš jich 300. Hlásím, pane Maku, že jsem napsal 310 obálek. Pan doktor Cáne, majitel továrny na psací stroje. Tak to je špatně, Kufal. Slovo doktor musí být do obálky vryto, aby pan doktor viděl, že je doktor. Říkal jsi něco? Ne, máte pravdu, pane Maku, nejsem ještě profesionál. Tak znova. A všecko. Jsem zvědav, čím se ráno pochlubíš, otci Senkopfovi. Zřejmě se budu muset ještě zapracovávat. To si piš. Oče Senkopfe? Oče Senkopfe? Otče, někdo je v dílně. Samozřejmě, slečna Bémová tam uklízí. S Bémovou tam je Kufalt, my jsme ho viděli. Odemkněte, Maku. Jistě. Prosím, otče. Berbon mě obtěžoval. Já vás miluju, Lízo. Já vám koupím zlatou šněrovačku. Já vás miluji. S tebou promluvím zítra, Berbome. Odpuste mi to, otče. Odpuste mi to. Co znamenají ty roztrhané obálky, pane Maku? Ty obálky, prosím, roztrhal pan Mak, protože bylo na nich špatně napsáno slovo doktor. Pan Mak říká, že slovo doktor musí být do obálky věryto, tak aby pan doktor věděl, že je doktor. Já jsem měl víc tlačit na klávesnici, oče Senkopfe. Práce je vzorná. Co je to za nesmysl? Promiňte, já věřím zkušenosti pana Maka. Když se pan Mak domnívá, že bych se měl zapracovávat, tak prosím, já se budu zapracovávat. Přece o prospěch nás všech. Teď už chápu, proč jste říkal v dílně je Kufalt, pane Maku. Já, prosím, co já bych tady dělal v té dílně? Se přece nesmí večer, já bych přece ty obálky neopisoval v noci. Oče Senkopfe. Neříkej mi otče. Už nejsi můj syn. Zmizte všichni. Kufalt tady zůstane.
Počkej. Pojď, dohodneme se spolu. S tebou nikdy. Pojď, dohodneme. Neblázni, nedělej to. Co pak je, chybí ti něco, synu? Proč pak si neoblékl bílou košili? Kde bych ji vzal? Pravda, zapomněl jsem, že má všechny 4 v prádle. Pojď se mnou do kanceláře, dám ti 5. Říkal jste, oče Saňkofe, že ve vašem domově vládne stále klid a mír, ale jak vidíte... Trápí vás tu snad něco, mladý muži? Berbon se oběsil. Ale proč jste nás o tom neinformoval, pane Saňkopfe? Ráno tady byla policie, pane doktore. Nechtěl jsem kazit sváteční náladu. Berbom se pokusil o sebevraždu už 2krát ve vězení. Musel jsem pana Saňkofa moc prosit, aby ho přijal do útulny. Snažil jsem se jeho deprese léčit prací. Tak jděte k velrybě, tam vám řeknu, jak to bylo. O jaké velrybě mluvíš, synu? Za to, že se Berbom oběsil, může tadyhle Kufalt. Hospodský u velryby vám to dosvědčí. No dovolte, my platíme subvence, aby tato útulna vychovávala zdatné, morálně silné jedince, ale jak tomuhle všemu máme rozumět? Prominete, prosím. Snad tenhle dopis všecko vysvětlí. Nejdražší příteli Kufalte, odpusť mě můj čin. Nemohl jsem jinak. Nikoho z něj neviním, jen sebe. Byl jsi nejlepší člověk, kterého jsem poznal. Nikdy v životě jsem neměl skutečného přítele. Nikdo mě neměl rád, jen ty. Pro nikoho jsem nic neznamenal. Všichni se mi smáli. Přeji ti, drahý Vili, hodně štěstí. Tvůj oddaný Berbom. To je lež. Vy říkáte dopisu psanému in homine mortis lež? A já jsem vám chtěl dát doporučení. Na to doporučení vám kašlu. Já vám na všecko kašlu. To je všecko lež tohleto. Vy mě nemáte co zakazovat. Vy jste vinen Berbomovou smrti jako ten všivák. Teď vy jste se smál, když Berbom plakal. Nerozeznáte všiváka od slušného člověka. Jak mohli vám svěřit výchovu propuštenců? Pan Saňkov má zvláštní pedagogický kurz a diplom. Co? Co je tohle za město, který může dávat diplomy takovým lidem? Tohle to přece není žádný domov, tohle je hotový peklo. Prosíte to blázen, odveďte ho, prosím. Co? Pan Max má takový záchvat, ale zítra bude všechno Nešahej na mě! Pojď, já tě odvedu. Nešahej na mě! Já tě odvedu. Já budu sám. Pojď, já tě odvedu, neblázni, počkej. Pane Saňkopfe,